Vážení diváci, právě začínají Kobeřické minuty a já vás vítám u jejich sledování. Pojďme se podívat, co se v naší obci událo. Začátek měsíce září patří oslavám naší obce. V rámci Dne obce proběhlo i tradiční sázení stromu. V Kobeřicích proběhl Den obce. Oslavy zahájili radní obce, kteří se sešli v centrálním parku, aby společně zasadili strom. Tento rok byl vybrán k výsadbě kaštan, neboli jírovec maďal, který nabízí na pohled nádherný květ na jaře. Zahrnuje překrásné bílé, narůžovělé nebo zcela růžové květy, uspořádané ve vznešených klasech. Na podzim pak strom plodí skořápky s jemně trnitými tvary. Někteří lidé plody kaštanu dávají do kapes svých oděvů jako symbol štěstí nebo amulet proti bolesti kloubů. Kaštany mají prý kouzelnou moc, naplňují tělo energií a mají pozitivní vliv na celkový stav těla. Odpolední oslavy Dne obce pokračovaly na parkovišti u autobusového nádraží, kde byl připravený kulturní program, a v centrálním parku, kde byl připravený doprovodný program pro děti. V sobotu 7. září proběhly v naší obci oslavy Dne obce. Bohatý kulturní a doprovodní program byl připravený nejen pro občany obce na parkovišti u autobusového nádraží a v centrálním parku. Den obce zahájil starosta obce, který všechny přivítal a popřál jim příjemnou zábavu. V rámci slavnostního odpoledne proběhlo předání defibrilátoru, který předal pan Pavel Novotný z nadačního fondu Pavla Novotného, se kterým obec Kobeřice dlouhodobě spolupracuje. Nadační fond se věnuje hlavně onkologickým pacientům a následné péči o pacienty a rodinu. Defibrilátor bude umístěn na budově obecního domu. V rámci Dne obce vystoupili také klienti z denního stacionáře, kteří vystoupili se svou bubenickou show společně s panem Kubou Kupčíkem. V centrálním parku byl připravený doprovodný program pro děti, kde se uskutečnily soutěže pro děti, workshop z Parkour School a mnoho dalšího. Poté bylo pro děti připravené minidisko. Kulturního programu se zúčastnil i Koběřický ošrodek kultury Sdružení obce Koběřice. Následně pokračoval hudební doprovodný program, kterého se zúčastnili kobeřické kapely, dechová hudba Kobeřanka, Debank, V cajku a Jen tak band.
Již 60 let uplynulo od založení Svazu zahrádkářů v Kobeřicích. K této významné události uspořádali zahrádkáři pro širokou veřejnost zahrádkářskou výstavu. Významné jubileum oslavil Český svaz zahrádkářů z Kobeřic. Od založení svazu totiž uběhlo 60 let. K této příležitosti se členové svazu rozhodli uspořádat pro veřejnost výstavu ovoce a zeleniny ze svých zahrádek. Na výstavě byly k vidění kromě ovoce a zeleniny také rostliny, nádobí, nářadí, ale i například dámský set oblečení k zahradničení. Zajímavostí pak byly například mexické okurky, kulatá cuketa nebo asimina trioloba neboli muďoul. K vidění byly i listy nemrznoucího venkovního banánovníku. Členové svazu vyladili výstavu do posledních detailů. Další část pořádané výstavy proběhla ve zrekonstruovaných prostorách klubovny zahrádkářů, kde byla připravena výstava fotografií. Návštěvníci pak mohli společně se členy a pořadateli výstavy zavzpomínat na staré časy a připomenout si některé okamžiky z pořádaných brigád, zájezdů, akcí pro děti a mnoha dalších. Zajímavostí, která byla k vidění, byla smyčka fotografií. Fotografie buď barevné nebo černobílé, které dostaly barvu, byly pomocí umělé inteligence rozpohybovány. Příchodem měsíce září zahájili v obecní knihovně hrátky pro nejmenší děti. Nově budou hrátky probíhat ve středy, kdy je knihovna uzavřená pro veřejnost, tak, aby nebyli rušeni ostatní čtenáři. Setkání bude probíhat vždy druhý týden v měsíci. Září. Do knihovny se s měsícem září vrátili i hrátky pro nejmenší děti.
Na maminky a jejich děti čekaly během dopoledne především veselé písničky spojené s pohybovou aktivitou. Děti si zatancovaly na téma podzim, sbírali schované podzimní listí a rozhýbali se na básničku o přírodě. Předváděl, jak fouká vítr, letí pták, nebo jak v potoce plavou ryby. Předělem setkání je vždy svačina a káva pro maminky, kdy si děti mohou hrát a maminky povídat, popřípadě vybrat knížku. V druhé části dopoledne si děti s maminkami vyzkoušely hry s barevným padákem, jehož cílem bylo poznávání barev, procvičování motorických schopností a koncentrace, protože velká část dětí nastoupila do školky, přivítali v knihovně nové dětské tváře i jejich maminky z Kobeřic a okolí. A jedou všech jenom dvě, dělí mi babko jedno jabko, budeme mít stejně. Měl jedou všech, měl Božíšek a babička Julku, pod jedou švů na mozolaku, já si s tebou nebudu. Touto zprávou Kobeřické minuty končí. Děkuji vám za sledování a na viděnou příště.